Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola a dnešní díl bude celý o šátcích, šálách, pončích, plédech, cokoliv, co si vybavíte, když se řekne podzim, taková ta už zima, která takhle je pod kůži a vy máte tendenci se zachumlat do něčeho heboučkého, měkoučkého. Čas si otevřít skříně a šatníky a podívat se na to, jak vypadá váš šatník podzimní, co tam chybí, co tam naopak přebývá, udělat si trošičku pořádek ve věcech. No a když najdete nějaký kousek, u kterého váháte, jestli ho vyhodit nebo nevyhodit, tak tady je ta správná chvíle na přemýšlení o tom, jakým doplňkem nebo čím byste ho třeba renovovali, změnili nebo možná trošičku udělali ho zajímavějším pro vás a pro okolí, takže je to čistě o vás, vždycky pamatujte na doplňky. Doplňky jsou mocná čarodějka a dokážou z kabátu, který třeba už nevypadá až tak dobře, udělat kabát podle poslední sezóny. Takže pojďme si ukázat pár fíglů, jak na to. Můj velmi oblíbený tip, jak s plédem nebo širokou šálou pracovat, je si takto jednoduše přehodit šálu přes sebe a uvázat si opasek kolem pasu. Ať už bude široký nebo tenký, jako jsem měla před chvilkou, je to o vás, ale vidíte, že zdánlivě jednoduchý outfit, který se skládá z jemného ruláčku a jednoduchých džínů bez mnoha efektů, vlastně jediné, co na tom ruláčku je takové efektní zdobení zde, tak udělá nám parádu a přejdete, když je ráno třeba chladno, do práce úplně v pohodě, odpoledne dáte dolů, přidáte nějaký šperk a můžete jít. Takže toto je vyloženě plét a lavesta. Pokud zvolíte nějaký materiál, který je trošičku hrubší, tak se potom stává i funkčním například na kabátu, kdy můžete udělat toto. Tady vidíte, že jsme použili vlastně pásek z kabátu, aby jsme propojili ty jednotlivé kompozity a takto si můžete jakýkoliv minimalistický čistý kabát zdobit a vlastně dodávat si tu pasovou linku. Samozřejmě je to pro ty z vás, které ten pas mají a chtějí ho zdůrazňovat. U těchto šál a plédů dbejte na to, aby ty vzory byly co nejaktuálnější. Doplňky nám slouží právě k tomu, aby dali tomu outfitu, třeba minimalistickému nebo čistému nadčasovému, aktuální linku. Tady vidíme kombinaci lurexu, kostky a velkých růží. To jsou tři trendy v jedné šále, takže tady si můžete být jisté, že vám zaktualizuje jakýkoliv starší kousek. Ať už to bude šedá, záležitost zelená, tak vždycky to bude vypadat velmi pěkně. Díky novým technologiím a inovacím tady máme šály, které jsme ještě možná neviděli nebo tady nikdy nebyly. A to je kombinace hedvábí, kdy my si takhle ukážeme tuto šálu. Opět vidíte květy velké, které jsou ale na tom hedvábí. A celé je to takto ušité na tom úpletu. Takže když se podíváme, tak to tvoří takovou zajímavou linku. Opět můžete volit různé možnosti, jak nosit tuto šálu, ale já vám ukážu, protože tam je nádherný ten květ a je škoda ho schovávat v nějakých úvazech, tak tady je velmi pěkné, když si vlastně přehodíte přes kabát, bundu, tu šálu. Většinou vám padají ty šály, říkáte, že proto je nenosíte, tak zapamatujte si, že si vezmete tento cíp a tak to motáte, to je chvilička. Zamotaný má tíhu a nebude vám klouzat ani z šusťákové bundy, kdybyste chtěli používat šály na bundy z nylonu, tak to si pozastrčíte a tento kousek přehodíte na druhou stranu. Takže takhle. Můžete pozastrčit, aby vám vlastně nepadal ten šál vůbec. Uděláte si takový nádherný límec, plét. Další otázka od vás často zní, kam s kabelkou, jak teďka budu, kam budu dávat tu kabelku. Úplně jednoduché je mít tento šál u dveří, když odcházíte, dát si kabelku, ta vám tady potom bude takhle koukat a šál si přehodíte teprve přes.
Nejenom, že je to krásné, ale má to i funkční verzi, když třeba mrholí, prší, je fouká vítr silný, tak třeba kabáty by vám mohly profouknout. Když si takto dáte ten plét širokou šálu na sebe, tak máte další vrstvu a bude krásně teplo. Když jsem mluvila o inovacích a technologiích, tak jsem samozřejmě měla na mysli i tyto šály, které jsou transparentní. Oni takto, když se podíváte, tak jsou průsvitné. K čemu toto? Právě k tomu, když máte třeba barevný kabát a chcete si hrát s tou transparentností. Takže si představme například rybízový kabát a k tomu tuhletu ekry šálu. Šedý kabát a tuto nádhernou růžovou. Opět využijeme transparentnost. Když máte černý kabát nebo šedý kabát, tak to velmi oživí. A doporučuji takovéto zajímavé šály opravdu nosit jako plédy, to znamená, jak jsme si ukazovali, nevázat je úplně ke krku. Je to skutečně buď takto tímto způsobem, anebo si to zamotat spolu s tím fíglem, ať vám to neklouže, takto. A vlastně vynikne krása celého toho plédu, celé té šály. Ty z vás, které milují vázání ke krku a chtějí zateplit převážně krk, tak teď si ukážeme verzi, jak si teda zateplit ten krk. Mnoho z vás si šály váže takzvaně na francouzský způsob, je to takto, že to prohodíte a necháte. Některé šály se k tomu hodí, některé ne. Tato třeba za mě nevypadá úplně dobře, nevynikne její krása, je to celé takové, mám pocit, že se strašně dusím a je tady toho hrozně moc. Pro tuto šálu, která je třeba takové té střední šíře, jak vázat, aby vynikla a bylo to pro vás komfortnější, třeba když přecházíte z auta ven a chcete si ji jakoby přitáhnout, tak je mnohem lepší, když si takto vezmete šálu trošku narolovanou, přetáhnete si takto jednoduše a ze zhora protáhneme dolů. Jo, tady vidíme, že vzniká mnohem hezčí pocit z toho krku a pokud by opravdu byl silný vítr, potřebujete se zahřát a chcete jí mít více funkční, tak takhle přitáhnete úplně a vidíte, jak nádherně vynikne potom ta krása té šály. Takže vždycky lidé si kupují šály, že se jim líbí ten vzor, ale já doporučuji se dívat na tu šálu tak, že v podstatě ji máte na krku. Takže jak bude vypadat na krku? Tady vidíte, že se bude hodně zrcadlit šedá, červená, černá a akcenty žluté. A když jsme si minule říkali o žluté barvě, tak to je přesně ten kousek, který když já přidám žlutou, tak bude vypadat fantasticky. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mola. Dnešní díl byl plný fíglu a tipu, jak pracovat šátky, šály, plédy, jak se zachumlat, aby vám bylo teploučko. A věřím, že se vám to líbilo. Budu vděčná za jakékoliv reakce a podněty. A nyní na www.lagabriela.cz najdete široké portfolio všech těchto šál, které jste viděli ve videu a spousta jiných, plus nějaké další kousky, takže určitě navštivte naše stránky www.lagabriela.cz. Já se na vás budu opět těšit příští čtvrtek a přeju vám nádherný nadcházející víkend. Mějte se krásně, naschledanou.